Takže vážení a milí, já vás vítám u této hry, já to neumím vyslovit, ale to vůbec nevadí, Nox hraje Doom. Taky pěkné. Budu hrát proti botovi a budu se snažit, abych nedostal fakt jako pořádního rekta. Nechám tam dneska webku, stream bude nejspíš z tohohle. A nebo by mohlo být PUBG a Franta dohromady, že to zkusím rozříznout. Jinak jo, na Facebook fan u mě samozřejmě, pokud nevíte, kde to najít, tak běžte přímo na můj channel, tam je odkaz, tam klikněte a vyjádřete se a sdílejte ohledně toho 13. článku. Máte tam nějaký informace, samozřejmě ne moje video, ale i to ostatní. Dneska tohleto bude vlastně uploadnutí. No. Pokud chcete, tak si to můžete zahrát taky. Je to ještě do pondělí, to je zadarmo, jinak a pokud odehrajete nějaký čas, máte 50% slevu. Kdo mě nezná, já jsem Master.cz a nebudu kecat, už jsem toho na Ačkoval, začnu hned. Ještě abych nezapomněl, budu hrát proti počítači. Ani jednou jsem nevyhrál, tak jsem zvědavý, jaký rektování to bude. Tak. No. Nechám střední, ať je sranda. Půjdu stejnou rasu. Slováky si vezmem. Ať uvidíme, kdo je horší. No a já jsem připravený. Ještě staré logo, že? Jinak. Call of Duty Infinity Warframe první díl byl zablokován z toho důvodu, že tam byla utržená ruka a co jsem tak nějak jako hledal po internetu, tak prej nějaká hudba Activision a takové ty věci a přitom žádná hudba tam nebyla. Já to nevěděl, tak to pak zkusím editnout, vyříznout to nebo tam nalepit svoji hudbu, snad to projde, jinak je celosvětově, je to counter zablokovaný. Byl bych rád, kdybyste začali sdílet, tím podporujete i další youtubery, i sebe vlastně, protože Evropská unie, nebo vlastně ten parlament určitý, nám chce zabránit, aby jsme vůbec něco viděli a tak dál. A pojedu do doby 2, postavím si barák a zkusím obsadit. Tak. Táhni. Samozřejmě nebude to jednoduché určitě, že jo. Zabrat tady další vesnici. Musím být hodně rychlej, aby to mělo vůbec nějaký význam. Pojďte dovnitř, teď je to rychlejc. Včera jsem vyhrál teda, ale nehrál jsem sám, hrál jsem s nějakýma náhodnýma hráčema. Další baráček. Taky jednotky by to chtělo. Mám to? Super. Tak. Blok železné rudy. Najmi si vesničani, aby těžili železo. Skromažďoval jídlo, dřevo. Panika, vidíte. Ježíš Maria, hoši. Oh,
To asi nedám. To rozhodně nedám. Hodně rychle mě jako sebral, jo. No tak uteč, hrdino. Prčice, já nemám žádnou jednotku, to je pech. Můžu postavit další baráky, ale to tak všecko. Tak tam tu vesnici jsem ztratil. Vem nohy na ramena. Ne? Já to jen tak dál? Ty vole, doufám, že mi neumřeš, kámo. Jo, to je první výhra, teda z kapsy vyhání. Ale ono je na tom lépe, že? Tak se vylečíš. To je tím, že já jsem šel do doby 2. Slabé místo ve vesnici. Obsaď a získáš kontrolu. No když já nemám materiál, že? Ani vesničany, jo bože. Tak kámo, co s tebou? Starosta. Nemůžu postavit ani věže. Tak pojď. Oni budou plakat. A já nemám nic. Kolik to stojí vůbec? Umožňuje vesničanům takže studna, no. Odemkni dočasná vylepšení, to nechci. Zvýšit populační sekvenci, pardon, to jsem řekl hovadinu. No jo. Hoši a dívky, potřeboval bych tady obsadit ten zbytek. Kam to šlapeš, ty jo. Mám jednu z deseti, tak to je finito. A kde se budeš stavět? Tak, kasárny, paráda, aspoň tak. Pojďme, potřebuju rekrutovat. Masa mám docela dost, šutru taky, ale dřeva je málo. Ne. Za chvíli budou útočit znova, že jo. Tak. Vohínku plápolej, mocnou sílu udolej. Rychleji. Cože? On mluvil česky, on řekl rychleji. Teďka už nepromluvíš. Vlast. A kde jsou? Ne, tady to dám někde. Tak pojďme. Takže už můžu. A oni tam obsazují, já je tam zkusím poslat a uvidíme. Běžte, hoši. Já nechci, aby mi to tam zabrali.
Tak pojďme. Dejte jim na prdel, tak ještě. Tak, aby šli do prčic. No, odpočívejte, tak, paráda, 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 kde pak jsou ty další? Už můžu postavit vylepšení. Najmem dočasnou... Počkej. Dočasnou hlídku k obraně, tak super. Těžko mi oči! Vlaste! To je jeden a kolik zabere? Tam potřebuji poslat další hlídku, tyjo, kde jsou? Pěkně do nich, pojďme. A musím udělat pastě. A takové věci. Wallpaper engine, ty kráso, hoši. Vemte si koňáře. No oni tam nejdou. Pitomci. Přijdu o jednotky. Tady, hoši, pojďte. Pobíte je všetci. No jo, oni se snaží dostat toho hrdinu. Tak, pojďme. Jak vypadá to tady? Hoši dostávají pěknýho rekta, takže já to zkusím zachránit. Už máš dvojku? Ty krásu. A už jsou tady zas koňáři. Oni od něj prostě nejdou. Pěkně do nich. To je v čouru toto. To je ten zbytek. No, tak vesnice, v čoudu. Dobrá, zkusím ochránit tuhle tu, no. Tyhle, to co tam flušeš? Kdo ti to povolil? Počkej. Hej, most. Hezký, uděláme překvápku a tady bych to měl taky nějak zadělat někde.
Ježišmarja! Pojďme! Pěkně mě obchází! Stáhněte se! Kde jsou ty jednotky? Na ně, ano. Tak, já musím vyrakvit tady tu vesnici. To se nedaří. Tak jsem čoudu, on má určitě všechny vesnice. Nestíhám ani nic postavit. Pojďme oči, kam mi zdrhla jednotka? Kopetníci! Ne, že půjdete za nima, zůstaňte tady. A? Tady mají další, jo, on je na trojce, jo. Hráči! No něj! Tak utok domů. Teda utečte domů, tak. Koňaři jeden. Jo, on se nechce stáhnout. To je těžký toto. Stavte tam díru, ano. Začíš se? Jo.
Přepíháme s útočnou obranou. No jak to vypadá tady? Tady nemůžu nic. Bych chtěl postavit, ale nemám dřevo. Si počkám teda, no. Není jídlo, morálka klesá, no tak to mi utečou. Pěkně, běž Tarzane, ano. Je potřeba zničit jeho jejich budovy. Útočej na nás, no. To vidím. Jeden. Kde jsou ty jednotky? Boleslav. Boleslav. No zas běží úplně jiná. Běží ze spoda. No a tady nic nemám, ty jo. Nemám tu vesnici. To vidím. Tarzane, utíkej, dělej. Ne. Tak kde jste? Tady máte. To je těžký toto. Ne, že by bylo extrémně. Hele, oni zdrhli. Teď jsem dá past. Completed the construction. Watch yourself. Proč nebojuješ? Tady stojí jednotka, ty vole. Look, that's the enemy. Nemáš lukostřelce. Páne jo, tak já mám po jednotce. Ty krásu, já to dostávám ze dvou stran, to je dobrý. Look, that's the enemy. Nemám nic, ani morálka. Nic není, bože můj. Ty vole! Jak mi zničej, víš, je to hotový. Páně! Bych potřeba studnu. Vyjdu z 35 jídla, to je paráda. Počkej, bych potřeboval jednotku nahoře, ale nemám.
Oni se vyprděte, oni se vylečej, ale to nevadí. Počkejte, ještě tady někde. Další? Mrtví, povstajte, je čas. No zabte ho, ty krásou, oni mají samostřily, ne? Hovr! Běžte, pojdi, chud. Pardon. Hele, my pořád obtěžují. Konečně stundu, tyjo. Postavte tady díru. Dobře je. Čekaj, kde je ten vchod? Tady, že jo? Pojďte, hoši. Ty vole, to znamená hoši. Uteč! Neplakej a utíkej! To vidím asi, ne? A odkáč, ale. Tak, vyhýlujte se. Tak jo lidi, tohle by bylo všecko, 28 minut, viděli jste, bránil jsem se docela dobře, až na to, že jsem nevyhrál, a já se s váma na vás budu těšit a s váma na něco dalšího, takže buď Franta, nebo to bude kombinovaný Franta a něco, ale chci vás požádat, pokud jste se dostali až semka, tak fakt běžte na ten fanpage, na ten Facebook, tam zanechte nějakou zprávu, komentář prostě u něčeho, já si to přečtu, tím pádem budu vědět, že by bylo třeba PUBG 1080, že bychom hráli, ne, nebyl by stream, a tam bychom se sešli, kdybyste řekli, v kolik máte čas, já bych vám tam odpověděl a zahráli bychom. Samozřejmě neříkám, že stream s tím nebude, nebo i s Franty, ale takhle by to bylo dobrý, protože byste se nemuseli koukat na tu 720, která, když je přetížený server, tak to všelijak kolísá, víte to sami. A hlavně tam nezapomeňte sdílet ten 13. článek. Pomůže to jak mně, tak i ostatním youtuberům, já se za něj nepovažuji úplně, i vám, abyste mohli vůbec na něco koukat. I týká se toho všeho možného, třeba i obrázku, který byste chtěli sdílet, nebudete moc, protože bude okamžitě zablokován, smazán a tak dál. Toto je internetová doba temna. Uvědomte si, jestli to projde a nebudete nějak reagovat na to, tak je to v čoudu. To se vracíme zase minimálně od 20-30 let zpátky. Ještě chci dodat k tomu, že vlastně ten, co vymyslel internet plus další společnosti,
už podali námitku do Senátu, jo, ohledně toho, tak podpořte, sdílejte to s tím hashtagem, co tam je, je tam hashtag Save Internet, sdílejte to i s tím videem, pomůžete sami. Děkuji moc krát. Tak, mějte se fanfárově.